Eliška Brázdová byla ve svých instinktech podobná spíš lvici než ještěrce. Uvědomil si zoufalým létem pobrindaný hrdina dnešní doby. Byl stržen do samoty a neměl srdce, které by rozložil na stůl jak starodávnou mapu. Neměl milenku, které by zavolal, že přišel čas. Jelikož se nejmenoval jinak, než jak se jmenoval, neměl ani příležitost zahrát si na někoho jiného v příběhu. Nemohl se probourat do Elišky Brázdové ani do jiné kamarádky. Tím méně si mohl vymyslet cizí ženu Volných mravů. A i kdyby to svedl, možná by najednou pocítil stud, kdyby si měl, tak jak to dělá každý večer, rozepnout kalhoty a odložit je na taburet. Možná v dávných dobách by byl jedním z oněch báječných Turků, kteří se nechávají za úplatu najmout a riskují život jen proto, aby si mohli ve volné chvíli znásilnit křesťanku, ale při jeho štěstí by byl zrovna tím, komu se podaří natrefit na odpor rodiny a státu, na odpor beletrie, na smrt v bažinách. Dnes bylo naopak nutné studovat a přitom se umět usmát, pozvat na skleničku a pohladit po ruce. To by bylo cizí, i když byl kdysi, i jak je teď, vše bylo ztracené. Dotknul se svých Turků, pak ji zase odložil, odtáhl a napil se kafe. Pocítil nebetyčnou slast při myšlence na to, že vyhraje svůj boj se životem a najde si přítelkyni. A už dopředu se dušoval, jak sladkými jmény bude zvát, jak ji zahrne vší svou i cizí, vší lidskou i zvířecí pokojnou vášní. Jak ji připokojovat v teplotě, správně, jak jí při pokojové teplotě roztáhne nohy a jak jí přitom bude líbat a vůbec už nebude myslet na Elišky Brázdovou a Hofmanovou, jak bude rád, že je to tak, jak to je a bude sekat dobrotu. Zamiluje si pravdu a všechno, co je, bude obdivovat se stejným dechem. Asi se rozbrečím, uvědomil si. Chodil zpívat do sboru, vlastně to bylo takové napodobování cizích hlasů. Operní pěvec by z něj už nebyl, na to byl příliš stažen úzkostí z kůže, kdysi tak flanelové a dnes na prahu čtyřicítky už poďobané různými nehezkými znamenky, na to byl příliš úzkoprsý. Ale kafe si objednat uměl a měl také čím je zaplatit. A když zpíval v tom sboru německé nebo jiné requiem, snažil se úzkostlivě napodobovat svého děda, člověka uvážlivého a muzikálního až hamba. Toužil stejně jako on zapadnout, ale přesto vynikal a byl proto dirigentem kárán. Nenáviděl toho dirigenta, ale přesto pod ním působil jako živá hmota, jako želatina nebo vazelína, rychle se přizpůsobující nátlaku, ale jen co pomine, vracící se do svého přirozeně apatického kruhového tvaru. Protože posty solistů už byly dávno obsazené a ve sboru je potřeba držet se not, opíjel se každý večer za svou nesamostatnost, za svou podobu. Alergický na každou zmínku o této své zálibě, odmítal se účastnit rodinných večeří, kde se lidé bavili na jeho účet a přitom tiskli jeho sestry a jeho matku pevnýma rukama, také neteř už dospívala, její přítel byl obzvláště hrubý. Když šlo o vážnou hudbu, a kdyby měl náš hrdina něco zaspívat, vyprskl by jistě smíchy a pak by se omluvil nedbalým gestem. On se však zbláznění zaobíral představou, že ještě vynikne. Chodil se strapňovat na konkurzy, kde mu říkali ten. Ještě je tu ten, zaslechl za dveřmi, když ho vyzvali, aby předvedl své umění. A počas se už ani nezvali, přestože měl vše v pořádku, možná kromě hlasu a kromě postavy a očí a všeho, čeho si lidé tak nějak všimnou. Uvažoval už i o tom, že by to skončil, ale pak vždy znovu začal, byl houževnatý bojovník, a vždy si představoval, že ho příští hostující dirigent vyrve z rukou zbormistra, že mu dá roli v madridské opeře, snad zprvu malou, ale že nakonec bude zpívat všechny ty party, co jich zná. Bude chytat růže z publika a divoce se klanit. Musel však přiznat, že dirigenti byli k jeho tendenci vynikat ještě příkřejší než jeho starý a dobrý tupý zbormistr. Dýchal teď v kavárně své poslední ponížení a přestal si jiné, když se viděl klanět ženevskému publiku. Vlastně si neuměl představit, že by kdy nad životem vyhrál. Možná to bylo dětstvím nebo jiným traumatem. Nemohl být tím, kým ho Bůh zrodil, a tak to znovu zkoušel přes kafe a přes noviny. Ale barmanka si ho nevšímala tak úslužně jako jiných zákazníků. Na zájezdech sboru se často ukazovalo, jak moc je smíšený. Padlo zde na prkno nejedno manželství nebo aspoň jeho svátost.
On však neměl žádnou milenku ani tady. Chodil po památkách a po hospodách, aby se najedl. Chodil někdy i po horách, když byla chvíle. A jednou se tak šerně nastydl, že ho museli vyměnit. Nikdo si pochopitelně ničeho nevšiml. A v programu představení neopravili jeho jméno v kolonce. Nikdo nevěděl, že se na hotelovém pokoji, nebo pak v hale, nebo pak v sauně, kam si chodil napařovat dutiny. Nikdo nevěděl, že se tam vpíjí do ruského děvčete, které ho odmítlo, když přišlo na lámání chleba a pití vína. Tak už se zabij, řekne si jistě nejeden pozorovatel jeho života. On se však touto myšlenku nezaobíral ani v duchu. Hudba, když se někdy umravnil, byla pořád krásná. Se stupinními kolegy a matrónami odvedle vytvářel iluzi, která dojímá a která mu přišla jako polikat kamení a zapíjet ho betonem, ale jindy jako rumové perníčky, na kterého zvala babička. Jak by napsal Dostojevský, nebudeme zastírat, že je to karikatura, ale v dnešní době i takový člověk musí být a není jich málo. Říkal si o sobě a pustil si porno a při vědomí své obstarožnosti hlasitě zalkal, zalhal a ošukal, opotřeboval pneumatiky, dupnul na plyn a věděl, ano, to jsem já. V sále se strhl potlesk. A po představení, jeho prvním a posledním, na něj čekala kromě sanitky i jeho první faninka.